Tak, dobrý den. Dobrý den, tak dneska taková specialitka, sice to... Dneska vás zdravíme z půli cesty na kafe. Ano, protože já jsem tam použil takový jeden pejorativní nevhodný příklad, takže no, to přetáčíme znovu. Jednak teda jsme vlezli do auta, bylo to tam taková zima, že se nedalo ani hejbat, jo? Ano. Ani mluvit. Taky jsme dneska natáčet neměli a tohle říkají youtuberi, už tam říkají, tohle video jsem vůbec nechtěl natáčet, ale ona je to pravda, protože my máme tak mizernou náladu od rána, S tím souvisí vlastně to téma, který jsem chtěla nadhodit s tou mizernou náladou, protože začal mě semestr, začala jsem, minulý týden jsem se fakt těšila, jako jo, že jsem připravená vlastně online učit celý semestr, tohle, a teď jsem začala učit. A to nadšení po týdnu vyprchalo. A včera jsem měla ještě do večera dálkaře. No nevím, jestli nemůžu říct, že si mě dodělali nebo to, ale fakt jsem se snažila, jo. Snažila jsem se dát něco na začátek, co, jaký mají očekávání, co chtějí. Snažila jsem se i ty očekávání, že chtěli rady, tipy pro online výuku a tak dále. Prostě Nearpod jsme dělali, tepadlet, všechno. No pak řekli, děkujeme, nashledanou. No. A to bylo všechno. A já teda prostě dneska se z toho nějak nemůžu zpamatovat, nemůžu to zkousnout. A ty jsi měl minulý týden webinář, jak se nezbláznit z online výuky, takže co mi poradíš, abych to přežila? Jo, takže ty... Nepřežila, abych z toho měla radost, z toho učení. Hmm. No, tak to je teda hodně, jako bych řekl, hustý téma. To je hustší než dobrá máma, přátelé. Já poradím rád. Jenom prostě jako vždycky, budou to takový spíš třeba rady a zkušenosti, které můžou vám pomoct, anebo nemusí, nebo si třeba... No třeba ty řekneš, že fungují u tebe a už u mě nemusí fungovat, tak. Jo? A já už se na to zatvářím kysele, což ty teda poznáš, když se tvářím kysele, že jo? No, a budu si o tom myslet svoje, ale jako... Ale můžeš si to třeba vzít něco probrat, jo. A řekneš si, no to není úplně třeba blbý tohle, to, co on říká. A nebo se mi to rozleží, že jo? Nemohl bych to jako přesně tak, jo? No. A takže... Protože kdo jiný než guru tady vedle mě by měl dávat ty rady. No jasně, když jsem tak chytrý a lidi mě platí za to, no, tak jasně, ať to teďka... Tak to dej to předvedu, zadarmo, nebo za jasný. Polívku, nebo za něco. Ne, jasně, já tomu rozumím. Ale možná já bych začal tím, čím jsem vlastně ten webinář končil. Jo? No. A to vám možná pomůže všem taková... Ona to není konkrétní rada, ale možná, že si to uvědomíte, že se vám uleví. Zkrátka... Chceš říct, že jsme na jedné palubě všichni? To taky chci mluvit o trošku o těch rolích, ale ještě úplně taková úplně triviální věc, ona je tak triviální, vidíš, ona je tak triviální, že si často mnozí učitelé neuvědomují. Teď vůbec nemluvím o březových, mluvím o běžných školách, které přešly, prostě byly, jako spadly do ty distanční výuky. A jedou v tom už x chviličku, měsíců. Jedou v tom už měsíců několik. Chviličku měli pocit, teď já budu jako hnusný, ale to tak nemyslím. Chviličku měli pocit, že už na to přišli, jak to dělat a že to zvládají. A to je to, jak říká Dick Francis z těch detektivkách, že když ten pilot už má nalítaných nějakých x set hodin, tak už má pocit, že jo, já už... chybu, že jo. Přesně, já už jako vím, už vím a už neudělám chybu, začnu machrovat. A to je přesně to, když uděláš tu chybu, že jo? A tak, ale abych to neokecával. No zkrátka, my jsme jakoby ve stavu, kdy jsme si ho nevybrali, ani ty děti si to nevybrali. A hodně škol k tomu přistoupilo, zase nechci být hnusný, ale je to pravda, hodně ředitelů prostě říká, že to takhle být musí a že prostě kvůli inspekci a takový keci, jo. A zkrátka je ten systém nastavený nejhůř jak jde. Učí se velké skupiny dětí, učí se bez malých přestávek. No, dobře, a jo. Já jsem jenom chtěl říct, že tam, kde to takhle je, tak bych chtěl těm učitelům vzkázat, ať nehledají tu chybu u sebe. Že to není jejich vina, protože to je to, co mě třeba teďka hodně se na těch webinářích stává. Oni se mě ptají, pane Manina, jak je možný, že děti nedávají pozor po 5 minutách? A já, první otázka je, jak velká je ta skupina? Učíte 30 dětí najednou? No učíme 30 dětí najednou. No jo, no tak to není vaše chyba. Takže chceš říct, když já jich mám najednou jen 20, někdy teda 60, takže když jako prostě nejsou všechny aktivní, není. Tak to není úplně moje chyba. Jo, tak. No, je pravda, že kdybych učila jako ve třídě, tak je vidím, že jo, tak je můžu oslovit, no takhle je oslovím, Adélo, jste tam, Adélo, máte připojení,
a za 5 minut mi někdo píše, ona Adelan má špatný signál. No, já vím. Tohle jsou všechno věci, mně se to kecá. Já jsem s tímhle bojoval rok a půl, než jsem se na to jako zvyknul. Dneska už jsem jak ryba ve vodě a dneska dokonce i těm dětem říkám, hele, nechte si ty kam, já nechci vás vidět, jo, ani nebo, jo. Ale, takže jenom tím jsem chtěl začít, ještě no, než dám konkrétní prostě, radu. Prostě, když se učí velký skupiny nebo větší. A nebo když prostě je to nastavený blbě, když jsou ty skupiny fakt strašně jako heterogenní, i třeba v tom smyslu, že třeba někdo má, já nevím, webovou kameru, někdo má mobil, někdo má prostě počítač, kde se to seká, někdo nemá internetový připojení dobrý, tak zkrátka to prostě není chyba učitelů. Takže se, když se budeme stavět na hlavu, tak vlastně s tím nic moc neuděláme. Ano, je velice jakoby zvláštní, že se divíme tomu, že to nefunguje, když tomu vůbec nemáme podmínky. Jo? Dobře, tak, takže to je jedno, to je jedna. Já jsem tím končil, ale já bych dneska jsem tím prostě začal, ten webinář tím jako končil. No, a teď jako teda pár takových jako univerzálních, já nevím, rad, nebo postřehu, nebo slepej uliček, jo, co všechno se může. Já třeba pár věcí můžu říct a ty se můžeš zeptat na nějaký konkrétní jako problémy, který řešíš. Jo. První taková věc, zase, bude vám to připadat až možná směšný, triviální, ale ty si to už říkala, já jsem jim udělala Nearpod, já jsem jim udělala Padlet, já jsem jim udělala Kahoot, a, víš? No. 1000 aplikací. No ne, to tak, když jsem učila 5 hodin, že jo, tak prostě... Jo, to je šílená doba a jako já tomu oni mají za sebou pracovní týden, já taky, že jo? Já tomu takže rozumím. Jsem myslela nějak to oživit, jo? Ano, já tomu rozumím, ale já vždycky jsem říkal, že to je něco jako, když jsem učil didaktiku, jako tak při prezenční výuce, že to je jako zpěvák, že ten zpěvák má třeba několik koncertů a nemůže na každém tom koncertu dát takový výkon, i když ty lidi si to třeba myslí, že jako kdyby to měl být jeho poslední koncert. No dobře, dobře, ale k věci. No, ono to je k věci. Já vím. V té jednoduchosti je kolikrát cíle a hlavně jsem chtěl říct, nesnažit se být dokonalej. Kolikrát je nejjednodušší si třeba, než to, já nevím, udělat si třeba náčrtek nějaký na papíru, ten tam nahrát, klidně přes mobil to oskenovat, nahrát ho do nějakého toho softwaru, kde můžeš sdílet třeba tabuli nebo něco takového. A můžeš třeba je aktivizovat takhle. Ta investice časová je násobně menší, než když budeš hledat, já nevím, nějaký vhodný obrázek na Pixabay, dávat ho do Kahootu a tak dále. Jo? No, jako, a, jo, tomuhle rozumím. A za prvý, a za druhý se to těm dětem už třeba přejí kolikrát, jo? No, tak jo, no, oni... No, jo. Teď teda hážu ten kyselý ksicht, protože to se úplně nestrefilo do toho, co jsem dělala a co jsem... Jako, já ti rozumím, jo? Ale já říkám jenom... Co by mohly... obecný věci, které nikdo nechce slyšet, to je pravda, protože velice často dostávám dotaz a dostal jsem ho i v tom podcastu pro ty Czechitas. Jaký program na online výuku je nejlepší? No to jasně, to se tě ptát nebudu, protože žádný, jo. Že jo, no, to záleží. Tak, takže tam je strašně faktorů, který musíme zohlednit. Ano, ale ty jsi prostě teďka předvedla, promiň, typického učitele, prostě... No, se snažím. Já ti dám konkrétní rady, neboj, za chvilku je dám. Ale tohle to je potřeba si ujasnit na začátku. Bez toho se nehneme, jo? Takže vědět, že prostě ty podmínky jsou blbý, že za to nemůžeme ani my, ani děti, jo? Nemyslet si, že nás spasí nějaký program. Já vím, že vám to připadá legrační, nebo samozřejmě. Ale tohle, když si neuvědomíš, tak se nehneš z místa, jo? Takže takový ty knížecí rady, který ten učitel, který mu to nejde, teď už ti to možná dojde, protože ten učitel mu to nejde, je nešťastný. Ptá se kolegy a kolega mu řekne, což úplně blbej. Když bys tam použil Kahoot, tak to je úplně nesmysl. To je knížecí rada, jak říkáš. Jasně, je to knížecí rada, ale ve školství jsem jich dostal miliardu. No jasně. Jo? Tak. A teď teda na nějaký ty záležitosti, které se, věřím, dají aplikovat úplně univerzálně. No. Jo? Tak první věc, nerado se o tom mluví, ale v poslední době se to teda vyrojilo hodně. Učitelé i děti řešejí tu fyzickou únavu. Jo, a mě docela mrzí, že třeba teďka jsem to hodně sledoval, že jsou učitelé unavení, když se dívají dlouho do monitoru, jo. Tak mě mrzí, že prostě používají třeba, oni řeší jako ne tu příčinu, ale ten následek, že si třeba koupí nějaký braille, který jim filtrujou prostě modrý světlo. Ale nekoupí si lepší monitor. Já vím, že to třeba nejde, nebo že nemají prachy, nebo tak, ale prostě, že obecně... No. Je potřeba říct tu příčinu, jo? Že brýle nás nespasej. Jasně, musím mít. Tak. To, jestli nás bolej záda,
tak to je tím, že třeba ten monitor máme ve špatné výšce. Vůbec sedíme špatně, nemáme dobrou židli a tak dále. A ono spoustu těch věcí jde vylepšit fakt jako zadarmo. Já jsem třeba na tom webináři ukazoval, že si to podložím knížkama, ještě jsem za chytrýho, vypadám jak nějaký intoš, že mám. Jo, jasně, že jo? Já jako mám ze zkušeností periodická encyklopedie je nejsilnější. Jasně, jo, já jsem tam měl leta velkýho průvodce hardware. Ano, to je taky dobrý, tak. No. Nebo ale, počítačový sítě. Tak. Ale jako tímhletím se musí začít. Vím, že ta rada může být knížecí, protože někdo řekne, bohužel učím z domova, můžu být jenom v kuchyni, no. A to jenom, když se tam třeba nevaří a tak dále, že v pokojičku jsou děti, tam taky nemůžu. Já vím, že to je těžké, ale zkuste se co nejvíc přizpůsobit to místo pracovní tak. No, tak abyste z toho měli trošičku dobrý pocit. Jo, a aby vás to nebolelo. Nebolelo a aby trošku jako... No, to bylo vaše místo. Jo, jo. Ne, že se takhle odhrne ten talíř a dá se tam a teď budu pracovat a učit. Tak, možná se vám zdá, že jsme pořád ještě nepřešli k těm konkrétním radám. Nebo se ti to třeba... Já musím říct, že teda já mám svůj pokojíček, kde teda jo. učím. No a zatím teda to není ještě ono. Já tomu rozumím, ale prostě, když nezačneme s těmahle základama a neuděláme si tu bázi, ten podvozek, tak jako se můžeme snažit jak chceme. Jo? A já, když budu mít blbou náladu, tak nebudu chtít ani točit. Když mě budou bolet záda, nebudu chtít točit. Jo? Nebudu. A tak dál. Ono to s tím dost souvisí. Tak. Takže máme super pracovní místo. Takže něco k té ergonomii dáme určitě do popisu videa. Jo? Chtěl jsem říct jeden tip, už jsme u těch konkrétních tipů. Nezatracujte mobilní telefon. Ideální doplněk k počítači pro distanční výuku, když jste učitele, tak je aspoň jeden monitor. Říkám aspoň jeden, jo? Já bych nejradši měl 4, ale ono to nejde, nemám je kam dát, tak mám aspoň ty 2. A když ten druhý monitor nemáte a třeba učíte přes Teamsy a přihlásíte se na těch Teamsech i do mobilu a dáte si ho vedle, tak najednou super, že tam vidíte třeba náhled ty třídy, jo? A přitom třeba sdílíte obrazovku. Takže nemusíte mít žádný druhý monitor, ale všichni máte mobil. Takže na tom mobilu si nebo to... Nebo tablet, nebo cokoliv prostě. No jako určitě mít 2 monitory, to je výhoda. 2 monitory je ohromná výhoda. Nebo notebook a ještě jeden monitor. Jo, tak. Potom další konkrétní věc, byl jsem překvapený, jaký to mělo úspěch, tak jsem z toho úplně nadšený. Tak, jsem nadšený učitel ergonomie. zkuste to. Dejte si myš na levou ruku, jestli jste praváci. Získáte tím úplně zadarmo jednu úžasnou věc a to je místo. Jakmile se přesune myš zprava doleva, tak... Trvá to mentálně, to trvá zhruba 10-14 dnů, než se na to nastavíte. Jo, já jsem se to učil na 2x a 10 dnů můžu potvrdit. Jo, já jsem se to učila teda na jednou, ale je pravda, že byly... chvíle, kdy jsem jako zatínala zuby, ale já mám levou ruku chromou a potřebovala jsem tu pravou odlehčit, takže levou jsem přinutila pracovat s tou myší a vřele to doporučuju, protože můžete si dělat poznámky. Jo? Máte prostě pravou ruku volnou k tomu, abyste s ní něco pili kafe. Dali si panáka nebo tak. Dali si panáka. Teda pak panáka je potřeba mít mimo záběr kamery. Ano. A prostě získáte tím ten prostor. Jo? A i když se podíváte na klasický stolní počítač, na klávesnici, která má numerický blok, jo, tak je to moc jako napravo. Takže tou myší doleva získáte jako úplně nový svět. A druhá věc, já bych řekl vedlejší efekt, ale já jsem... Nikdo nebude chtít na váš počítač. To je pravda. Když si dáte myš doleva a musíte si v operačním systému ještě, abyste z toho nezbláznili, tak si v operačním systému musíte nastavit, že primární tlačítko je levý. Pravý. Pravý teda. Ne levý. Jo, pravý. Jo? Abyste jako přirozeně... Přehodí to levý. Jo? Tak. No ale víš, že já jsem ti říct úplně jinou věc. Ten sekundární efekt, že získáte zručnost, šikovnost ty levý ruce. Podívej, já se třeba teďka levou rukou budu škrábat za pravým uchem. A předtím to nedokážu, ať se nevybouráme, no, jo? Neboj, nevybouráme. Je tady srovna podjezd. No. A, takže jako to je úžasná věc, který prostě se to tělo třeba zadaptuje, bych řekl, do 14 dnů, do 3 týdnů. No, chce to 14 dnů, jo. 10 dnů každodenního cviku. Tak, 10 dnů na tom počítači a pak už taková ta šikovnost, že třeba já nevím, šroubuju, nebo si krájím chleba, když mám tu ruku zrovna volnou. Super věc. To jo. Ty máš, já ne, protože tak, to tam moc necítím. Ale to je, jako, mně to úplně stačí u té myši. Fajn. Tak,
můžeme popojet dál. To jste asi nečekali takovýhle rady, že jo? No. A to je taky tím, že nejsme žádný třeba koučové nebo tak, že prostě říkám spíš takový ty praktický no. věci, ale to, co ke kterým jsem si došel a prostě... Tak když, já, jasně, ale tak, teď už by to chtělo když, zase jasně, se vrátit. Když nebude ta pohoda takhle nastavená, tak to bude špatně, jo? Tak, fajn. No, teďkonc teda k tomu, k té jako aktivizaci těch dětí, já asi budu bavit o synchronní online výuce. Asi, asi to máš na mysli, viď? Asi to mám na mysli, jo. Ne, asi, ale určitě. Jo, protože tak, když jim dám nějaký věci a termín, tak většinou to udělají. To jako, a když ne, tak jsou, já jednám s dospělými, tak je to jejich jako boj. Jo. Ale ta synchronní online výuka, no, to jako dokáže pěkně otrávit, když prostě nereagují. No tak, tak zase, že jo, ještě jenom připomenu, že třeba taková klasická hodina prezenční výuky má expoziční část 20 minut, což je zhruba něco čas, po kterých normální člověk dává pozornost. Pozor. Ano. Pozornost. U počítače je to jako daleko méně efektivní, daleko je to náročnější a je to i z těch důvodů, o kterých jsme mluvili, z těch zdravotních. Takže ideální mít bloky 20-minutový. No, na tu expozici jako opravdu si dejte maximum těch 20 minut. Já vím, že tady opakuju abecedu, jo? Ale někdy si to úplně třeba neuvědomujeme a hlavně, nevím jak ty, ale já mám pocit, že u toho počítače ten čas letí strašně rychle. Jo? To máš pravdu, ale my nesmíme, my máme to překlopený rozvrh jedna ku jedný. A obávám se, že některé školy to mají úplně stejně. To já vůbec nespochybnuju, jo. A s tím nic neuděláme. Jasně, však já taky, já jenom za sebe, abych měl čistý svědomí, říct, že to je úplně že, blbě. Že jo? To je špatně, ano. Jo, jako aby mě někdo nepodezíral, že si myslím, že to je dobře, jo. Ale prostě chci jenom říct, že když 20 minut jsme v klasické třídě a něco říkáme a něco jiného je u počítače nám to prostě uteče rychlejc. A je to i proto, že řešíme spoustu těch technických problémů, jo? Dobře, tak další. Takže chce to opravdu maličkých bloků a ještě víc redukovat to učivo, jo? Další jako takový ty triky jsou, že opravdu je fajn ty děti nějakým způsobem, nebo já říkám děti, ale účastníky ty výuky, ty můžou to i dospělí, aktivizovat. Jo? Mm-hmm. Na to mě se třeba osvědčil Nearpod. Jo? Mm-hmm. Ale jako Nearpod vám určitě doporučuji s čistým svědomím, jako nezávisle na tom, na jakém stupni fungujete. Jo? V Nearpodu jsem teďka objevil úžasnou věc. Myslíš ten střih toho videa? Já jsem to vůbec nevěděl, no že to, to tam je. Krásný, no. Normálně do Nearpodu můžete nahrát video. Video. A to video si můžete, jednak teda můžete si dát, vložit otázku do toho videa. Tak, zastavit to, znamená, to video a vložit můžete otázku. Si, a načasujete si tu otázku, to znamená, jestli ji chcete uprostřed ke konci, to si tam můžete dát ten čas. No a můžete si to video střihnout. Tak. Začátek a konec. Jo. Jo, můžete si ho zkrátit. Já ještě, pardon, většina z vás asi používá YouTube, takže normálně tam to rovnou z YouTube vložíte to video, nemusíte ano, nějak ano, nahrávat. Ano, tam vyhledáváte, vyhledáváte teď na YouTube. To je super věc, vám se to video pustí synchronně, těm dětem ho pustíte. Ten a neřešíte zvuk. Neřešíte nic, neřešíte to, že se seká, jo. A neznám dítě na světě, který by vám, nebo českou rodinu na světě, která by vám řekla, že se jí seká YouTube, jo. Takže tam jako spoustu věcí vyřešíte. Takže jako to je úplně super věc, kterou vám můžu poradit a to bych řekl, že je jako instantní věc. No ale to si představ, že já jsem to těm našim studentkám tohle líčila. Ukazovala jsem jim, já jsem jim ukazovala nejdřív Nearpod jako z pohledu žáka a pak jsem jim, a současně jsem to komentovala, jak se to dělá a pak jsme to, no a oni nic. Oni nic jako na co, teď nechápu. No prostě na, třeba na tohle video, já jsem jim tam líčila, jak je to úžasný, že, si, že to video pro ty děti by mělo, pro ty žáky by mělo mít třeba 2-3 minuty, že delší už nemá cenu a že si to můžou přímo ustřihnout, vložit tam tu otázku a oni ani na to nezareagovali, prostě ticho. Jo. Jo. No, to je taková věc, ale to už jsou teda na vysoké škole studentky, no, že jo? No, na vysoké škole. To je něco, co já teďka pozoruju. A teďka teda hodně utíkám, ale dobře, já se pak vrátím k tomu Nearpodu. To je něco, co já pozoruju u dospělých. A třeba ten webinář, co jsem já měl pro dospělí lidi, tak poslední třeba čtvrt hodina byla na dotazy. A on se nikdo neptal. Nikdo se neptal. A já říkám,
prosím vás, teď já vám říkám, jako na všech webinářích, učím březový prostě. Řeknu vám cokoliv, řeknu vám prostě i věci, které jako jsou nepříjemné. Třeba jestli děti podvádějí, jak je to s rodičem a tak dále. A oni nic. A do chatu pak přišel takovej jenom, pane Maněno, radši než dotazy, radši nám dávejte další tipy. Jakoby ty lidi chtěli jenom takový ty třešínky, jenom já se vím, dívat. Ale jako oni si neuvědomí, že to strašně člověka deptá, že jo? Strašně tě to deprimuje, ano. Jako já je nevidím, protože tam jsou avatary. Já tam vidím jen teda, chat je prázdnej, je ticho. A teď já jako, mě strašně chybí ta zpětná vazba. Jo, mě třeba ne, já jsem si na to už zvyknul. A tohle je možná pro mě jedna jediná věc, kterou se liší jako dobrý webinář, nebo prostě, kterou specifický pro webináře, protože teďka jsem zaznamenal takový diskuze různý, že se schání jako, jak udělat dobrý webinář, jo. Na tom nic není, to je stejně jako, jak udělat dobrou výuku, jo. Hmm. Ale co v té výuce je jinak, než v tom online synchroním, je právě tohleto, že ty lidi, dospělí lidi, kteří prostě přijdou na webinář, tak jsou kolikrát už strašně unavený, jsou právě z toho vyčerpaný. Já to jako na jednu stranu to chápu, jo. Ale tak, jako ale, na druhou jo. stranu, jo, jako dobře, na webinář jdu dobrovolně a jako tak si to tam jdu poslechnout, ale tohle mají normální výuku. Já vím, asi se teďka úplně nepotkáváme. Já jsem chtěl tím říct, že je to jako jeden z přirozených důsledků tyhle situace. Hmm. A že ty lidi, ty dospělí lidi za to jako nemůžou. Já to chápu, jo, beru to, ale prostě je to, tak, co mě teda nepřidá. Ok, jdem na to, jak to rozbít. No. Takže moje zkušenost mi říká, a to se můžu plíst, že mě nikdy nefungovalo, když jsem jim tyhle pocity řekl. Jo, když jsem, no. jo, to je jako hrách na stěnu. Jo, to je jako kdyby tam bylo prostě, jasně, jo, maximálně no. se třeba z té skupiny 20 dětí chytne jeden. Nebo děti no. ne, lidi, dospělých lidi. Děti tyhle problém nemají. Co je docela dobrý, už to nastavit takhle od začátku. A na to já mám, je to tip od pana Hodála v podstatě. Mm-hmm. Na internetu je krásná stránka, jmenuje se to nějak jako divné obrázky, nebo nějaký netypický obrázky. A tam jsou takové situace, jako ne, třeba nahatej chlap, který, já nevím, má kostým tučňáka a smaží palačinku a stojí uprostřed náměstí, mm-hmm. něco takovéhohle. A tím se ta hodina jako začne, tím začneš, a je to ten, jak se říká, Icebreaker. No. A to vem jako čert, tohle. Ale jde o to, že ty tam nastavíš tu kulturu, že se nikdo jako nebojí ti něco říct a že od nich s nějakou zábavnou řekneš třeba vysvětlete, co by se na tom obrázku mohlo stát. Jo? Zjistil jsem, že tohle je metoda, která se používá hodně jako v zahraničí, takže jsem vzal ten tip od pana Hodala, ale ještě asi další tři stránky, které jsou anglicky a máte je v tom padletu. Mm-hmm. Takže já bych doporučil udělat určitě na začátek něco, a zase jsme u těch rituálů. Že se třeba, já nevím, dvě minutky řeší třeba s malýma dětma, můžeš jako říkat něco, co dělali, nebo jaký mají zážitky. Hmm. S dospělejšíma můžeš vysvětlit obrázek, nebo jim dát nějakou, já nevím, i v tom Nearpodu nějaký prostě, ale nějakou aktivitu. Tak, aby se jakoby nastavila ta kultura, ty komunikace tak, že je přirozený, že ty lidi něco ti tam prostě jako musí... Tři mi zareagovali na ten no, obrázek. Jasně, jo. No. Dala jsem tam obrázek, jestli si pamatuješ, jak jsme fotili v té kavárně, že jo, kde jasně, jsou tři generace žen jo. a mají ten... Já prostě, já nemám teďka tady v rukávu, že ne, bych... Ne, to jo, jako, jo. ne, já jen že prostě... Já to vím, já jenom, tak se podívejte, tak ten machr, co poučuje v ostatní, tak taky neumí na tohle odpovědět, jo, neumím, prostě... Já jsem se s tím naučil žít. Ne, ale je fakt, že někde to funguje. Jakože prostě tam dáte netypický obrázek, takovej, který vyvolává sám o sobě nějaký otázky. Tak. A nebo to může být i nějaká třeba aktualita. Já teda doporučuji se vždycky vyhnout třeba politice. Jo, ale... A covidu bych taky doporučil. No, anebo nějakým náboženským tématům nebo něco. Jo. Ale zase to je proto, že já v té březoví mám strašně moc různorodý ty skupiny. A nikdy nevím, jestli tím někoho třeba neurazím nebo tak. Jo. Na to jsem si musel hodně zvykat. Vy to neřešíte, vy tu třídu znáte, máte tam prostě ty lidi od začátku stejně. No, ale takže jako
určitě se tohleto vyplatí, udělat nějakou aktivitu, ale zase, aby to pak nebylo to, co se stalo při prezenční výuce v Anglii, kdy zavedli tabule interaktivní a zjistilo se, že vlastně ty učitelé jsou tak strašně vyčerpaný, že ze začátku to bylo super, byl tam nový prvek v té výuce, děti byly nadšený a ty učitelé čím dál víc a víc věnovali energii tomu, protože to dítě chce ještě. Bavit, ještě a po každý víc, ještě a tohle to, ano. Tak. A to nešlo stihnout, tak oni prostě řekli, že tak mi na to kašlem, jo? A to byl taky docela pěkný výzkum, bylo to na anglické škole. Já jsem to škole. Četla, no. Je to už pár roků, ale jako bych řekl, že... A interaktivní tabule v důsledku neměly takovou jako efekt, jak se očekává. Pak se zjistilo, že vlastně učitelé neodučili víc, ani stejně, odučili toho míň. A ten efekt u těch žáků byl... A vyčerpaný byli daleko víc. No a ti žáci toho neuměli víc. No, já jsem řekl jako neodborně, že neodučili, že jo, že prostě, ale je jasně, jak jsem to myslel asi. No, takže na tohleto jako třeba lékem je, co třeba mám v ty přezový, mít tu skupinu malou, protože ty jsi správně řekla 3 lidi, no jo, ale ono je to rozdíl. Ono totiž tady matika nefunguje, oni ty 3 lidi se najdou vždycky. Ale jestli se najdou ve skupině 8 lidí, tak jo, je to trošku něco jiného, než ve skupině 20-30, přesně, no. Takže já na to univerzální nějakou jako věc nemám a ty univerzální věci, které na to třeba fungují, tak když to řeknu upřímně, nechci radši ani konkrétně jmenovat, jsou velice problematické třeba z hlediska GDPR nebo počítačové bezpečnosti. Jo? Takže vždycky něco za něco. No. Výborně mě teda fungují sdílený tabule k aktivizaci dospělejch. Taky jsem ji zařadila. A jako jo, zareagovali. Jo, a úplně v obyčejný tabulky. Callboard, výborná česká věc. Já mám ráda Jamboard. No, jasně. Že jo. To jde jedno. A nejvíce jim líbí to, že si můžou vzájemně mazat. Jasně, a v tom callboardu je super, že si můžou honit těma kurzorama a že tam jsou ty náhodný zvířátka. Takže to oni jako, to se jim hrozně líbilo. No, takže jsem chtěl říct, že spoustu těch věcí jsem aktualizoval, přidal jsem to do toho padletu. Do toho padletu, no. Ty jsi říkal do padletu. A teď ten padlet, teda musíme říct, že je volně k dispozici všem. A je, no ty jsi teda vybral, já už vím, kam míříš. No to jsou dneska, to budem přetáčet. Ne. Ne, tak jen jako... Já vím. Jo. No, tak já to řeknu, no. Řekni to. Měl jsem několik webinářů, mimo jiné třeba i o autorském zákonu, teďka třeba jak se nezbavit z online výuky a tak dál. A já mám takový zvyk, že prostě vždycky ty materiály, ať už je to třeba ten padlet, nebo ať už je to ta prezentace z toho webináře, nebo nějaký videa a tak, vždycky to všechno jim dám těm učitelům jako volně k dispozici. A oni tím se začíná. Díví. No, promiň, já tím začínám a řeknu, prosím vás, abyste si nemuseli nic psát, všechno tady máte volně k dispozici a budu moc rád, když to budete dávat i kolegům a můžete to šířit, jak chcete dál. To říkám opravdu vždycky a v takových 90% na konci dostávám dotazy. Můžu tu prezentaci poslat kolegům? A můžu ten padlet šířit dál a tak dál. A já jsem nad tím jako dlouze přemýšlel, proč to tak je. No, já bych řekla, že učitelé nejsou zvyklí spolupracovat a dávat a dostávat materiály. Jo, oni prostě na toto nejsou hodně často zvyklí. Mně to nepřijde, protože březový jsou všechny videa volně na YouTube. Už několik let. Třeba. No, ale je to... Ale ty učitelé, když jim řeknu, že to můžou šířit, tak stejně pořád v tom vidějí nějakou takovou jako jo a opravdu a to je divný. Jo. Takže velice často slýchám taky ten argument, no, když ta prezentace, to je moje know-how. Jo, to bychom se tady mohli dlouze bavit i z hlediska třeba autorského zákona, co to je zaměstnanecký dílo a tak dál. Ale že na to nejsou zvyklí, to je pravda. Já bych řekla, že na to nejsou zvyklí. Tak. Jo. A možná, že tahle doba třeba přispěje k tomu, že se tohleto změní. Jo? Protože... A já si myslím, že jo, protože jsem viděla už na Facebooku, jak jsem v těch různých skupinách, že si vzájemně poskytují materiály. Tak a to já jsem právě chtěl říct, že já bych, aby to nezvěznilo negativně, já bych chtěl ty učitele pochválit, protože já pozoruju ohromnou změnu, fakt ale ohromnou. A dokonce jeden pán napsal v jedné skupině,
že myslím, že to byl nějaký češtinář, že využívá learning apps. Ano. A že tam má spoustu věcí a že prosí kolegy a kolegyně, jestli když oni něco dělají, jestli by to v těch learning apps nenastavili taky jako veřejný. Veřejný, aby to mohli všichni. A já jsem teďka čekal ty reakce a představ si, ty reakce byly takový, že oni mu řekli, je, my jsme si to neuvědomili. No, normálně tak, tam najednou tak, začali tak to sdílet. Končíme, ale pozitivně. Takže a já nevím, já mám za sebe pocit, že já jsem vám odpověděl asi tak na 3% věcí, o kterých jsi chtěla mluvit, viď? K tomu, jak tak se nezbyla. Jako jo, no ale... Takže... Dobře, ale já bych teďka zakončila pozitivně, že to, co jsi teďka říkal, tuhle zkušenost, že to fakt jako prostě je takový to super, že ty učitelé to chtějí jako sdílet, třeba v tom learning apps. Jo, a jo. Chtějí to sdílet prostě lidi, který, do kterých bych to třeba býval neřekl před rokem. Jo, a je to úžasný. Jo. A fakt já z toho mám strašně dobrý pocit. Z tohohle mám hrozně moc dobrý pocit. A děkuju za to všem učitelům, který to dělají. A možná ještě taková rada, co s tím souvisí. Nestyďte se a nesnažte se to mít dokonalý. Víte, ono je, když to dáte na sdílení, tak oni vám pak řeknou třeba, co tam není úplně ideální a může se to takhle vylepšit, jo? Přesně tak. A je to konstruktivní kritika. Ano. Jo? A s tou, jak pracovat, no, to já bych mohl, to já jako ješit, abych mohl vyprávět, jo? Tak jo, takže mějte se hezky. Držíme vám palce. Mějte se moc hezky a jestli jako vás to zajímá, no tak opravdu příště bychom mohli pokračovat s těma dalšíma konkrétníma tipama a trikama. A já vám klidně dám i do toho videa odkaz na tu prezentaci z toho webináře. Ono vám to asi k ničemu nebude, ale je tam třeba nějaké cvičení pro učitele, je tam něco k té ergonomii, je tam vyfocený můj pracovní stůl a tak dále, tak třeba se budete inspirovat. Tak jo, takže děkujeme vám, že nás posloucháte, sdílejte a vydržte s námi. A jestli se vám tohle video líbilo, tak řekněte svým kamarádům, ať nás odebírají taky. Tak nashledanou. Nashledanou.